Já vás tady zdravím, dámy a pánové, chtěl bych vás dneska přítel dnešního dílu na hru Dishonored a vlastně nebudu hrát klasický příběh, ale rozhodl jsem se zahrát do Knife of Dunwall a dneska tak teda si dám asi tu středně, teda vlastně tu skoro nejtěžší úroveň, jelikož ta poslední, ta už je prostě, tu už musíte prostě dohrát vlastně, myslím, že kompletně celý příběh, vlastně tohleto DLCčka na tu elitu, abyste měli otevřený vlastně ten poslední těžký bod, takže já si to nechám teda načíst a asi nebudu nic kecat do toho. One more job shouldn't have mattered. I'd killed nobles before. You could float a whaling ship on the highborn blood I've spilled. Another noble steps in to replace the last one. All equally corrupt. Why should an empress be different? But she was. I watched her bodyguard's face as they took him away. Dead eyes. I knew I'd pay for this one. Maybe I deserved to. A storm. Was coming that would shake apart everything I built. No! Get away from her! Corvo! Tak teď si jak si mohli všimnout, že zabil vlastně tu císařovnu, což on povídal, že zabíjel často ty šlechtice, že jsou všichni zkažení, což jako je to pravda z klasických hry Dishonored, i když tam už je to jaksi po její smrti, tam hrajete za toho právě, že za toho jeho ochránce, ti, kteří by možná nevěděli, ale v podstatě ten hrajete za toho zabijáka a je to zase jiný pohled. A což je tady trošku lepší, si myslím, že vlastně když se teleportujete a nemačkáte žádnou klávesu a držíte furt vlastně to pravé tlačítko toho vlastně mžiku, tak v podstatě máte zastavený kompletně čas a můžete si vybrat, kam poletíte. A když já třeba zmáčknu trošku V, tak se to trošku posune, jelikož zase se odblokovává trošku čas. Tak já tady ještě sám vyskočím, tak. Tady to musíme přiběhnout určitě. Tady bych to asi už i doskočil, pravděpodobně. Určitě. Dowd, my old friend. It's been a long while, but you've got my interest again. How the years pass and the bodies fall. Did you know that there are only 8 like you in the world, bearing my mark? I'm here because you're right. The Empress was different. This time, you can't just fade away into the shadows. There will be consequences. Your story is close to ending, and even you can't escape it. But what ending will you make for yourself? I'm here to give you one last gift, Dowd. It's a mystery. One that starts with a name. Delilah. Pane šéfíku, děkuji vám za váš opravdu skvělý dárek. A ještě ani pořád nevím, co to je. Což tedy vlastně... For 6 months, the city writhed and changed. For 6 months, I tried to forget what I'd done to the Empress and her little girl. But there was no forgetting. I needed to find my next move. But all I had was that name. Delilah. Who was she? A threat? Oh, an ally. Word came from my second-in-command, Billy Lurk, in a house built on secrets. Lurk was especially good at uncovering them. There was a ship called the Delilah that hunted whales for Bundry Rothwild. A former deckhand who'd made good. Now he owned a slaughterhouse, and he ran his workers like a prison gang. A ship named Delilah. Could be a coincidence, but it's not.
In Dunwall, things are always tangled up like a bag of snakes. Co tady trošku výhoda vlastně v tom DLC, že si můžete vlastně před misí nakoupit, by se dalo říct okamžitě. Mám tady 2000 mincí, takže nakoupím rozumně, koupím si aspoň takovýhle 3 smoky, no můžu jen 2. Nějaký ten granát nakoupím. Tak, pak si nakoupím nějaký tyhle ty šipky, pak tohleto. Tady už to vypotřebuju, a kolik máme? 80 mincí, to už asi nezaplatím žádnou službu, to už ne. Tak už můžu nakoupit tak jeden granát a jde se na to. Ještě co je tady taková vlastně zajímavost na této hře, tak když tady třeba lidi nezabijete, v podstatě jenom jakoby uspáváte, by se dalo říct, nebo jim v podstatě nic neděláte, třeba zabijete jenom ty hlavní cíle, nebo se můžete i jinak rozhodnout, jako třeba, že ten cíl nezabijete, ale že ho třeba pošlete, že třeba na něj nastražíte nějaký papíry a oni ho třeba zatknou a prostě půjde do vězení, jo, ale to byl třeba v klasickém případu, dávám jenom příklad, ale v podstatě je to na vás, když zabijete, budete mít špatný konec, když nezabijete, samozřejmě máte jiný konec, ten lepší. Ale já si stejně myslím, že prostě v této hře, jak jste si třeba mohli všimnout, že tam vlastně ty vojáci nebo vlastně ta městská stráž, že tam zabíjeli ty dílníky, jak je tam házeli do té světelné zdi. Jako já si myslím, že ty lidi jsou fakt zkažený v této hře, takže konec má být takový, že prostě my jakoby umřeme, si myslím na konci, ale oni si to zaslouží taky. Rothwild runs this place like a prison. The stupid workers can't even get in without a time card. When the strike started, the butchers confiscated all the cards they could find. They've given the city watch free rein to use force. If you ever wondered why I wanted out of the slums, here's your answer. There'll be other ways in, I'm sure of it. You don't mind if I tag along, right? Just to keep an old man safe. One last thing. I found something for you. I know you collect these. I'll be on the rooftops till you need me. Přesně tak, to sbírám. A já si otevřu hbitost, jelikož díky tomu můžete víc vyskočit a jste vlastně celkově víc hbitější. Takhle byste mohli vyskočit normálně. A já můžu až takhle. To je prostě dost dobrý. Takže celkově můj názor je na to takovýhle. Prostě, aby to nebylo třeba nudný, anebo aby to netrvalo dlouho, tak si jich prostě budeme postupně zbavovat. Tím, že prostě usmrtíme. Ale bude to hodně těžký. Protože tohle to už patří k těm nejtěžším úrovním. Bereme si teda náš teleport a jako přemýšlel jsem, no. Teda ten se choval docela slušně, takže ho jenom uspíme. Toho necháme být, necháme ho. Tak, ale toho dalšího, toho už asi nenechám, ten už mě štve. Určitě ty řezníky, ty určitě ty naživu nebudu nechávat, to jsou to hajzlové. A tamhle seš. Tak co, půjdeš? Půjdeš. Jak jsem říkal, toho už nenechám. Tak, budu se pokoušet, aby mě moc lidí nespatřilo, jelikož když jsem někoho teďkon zabil, tak si mě ještě nikdo nespatřil. Jasně, tohle než tak pročtěte. Musí to asi, já si myslím, že jo, to je s tím masem, to si pamatuju. Když tak pročtěte. Tak a já se ještě kouknu, jestli tady na domě něco nejde sebrat, i když si myslím, že tady asi momentálně ne. Jo, tady je past, kdybych tam skočil, tak mě to spálí na uhel, takže to nebudeme zkoušet. Trošku se posuneme. If I weren't so young and pure of heart, I'd suggest he's up to no good. For work at industries deemed vital to state. Dík za info, ale já si to tady ještě dočistím trošku. No, tak zkusíme nějaký jump kill. Jo, uvedlu se. Jídlo to brát nebudu, když zatím nepotřebuju.
Elixír, ten se vždycky hodí. Někdo tady chodí. Jo, on... Co pak je to tady za zvuk? Oha, on tady močí týpek, no tak... To máš za to? To máš za to, že čůráš, kde máš. Tak, nějaký penízky vezmem. Já bych to v podstatě mohl zkratovat, nebo já jsem si... Já ani nevím, jestli jsem si kupoval takovou tu... Že bych jim to trošku přeladil, no, aby to fungovalo se mnou, tato. Ten stožár obloukový, nebo co to je, a sakra, už jsem byl spatřený, tak to je škoda, já myslím, že mě třeba nikdo nespatří. Mince, to se vždycky hodí. Já jsem vždycky měl hrozný problém celou tu třeba úplně sekci úplně vybrat, kolik je tam peněz, protože je tady strašně věcí, za kterým můžete dostat peníze. A já jsem to nikdy úplně nevybral. Ještě tady musí být něco za peníze, určitě, ano. A on už si to asi rozmyslel, tak. Jo, to ti věřím. Ale na to bych klidně mohl skočit, ale ještě ne. Jo, tohle je vedlejší úkol, za ten možná máte nějaký body, těžko říct, ale rozhodně nějaký plus k tomu je, když se ženete to oko z té verhuby. A to je myslím... They said she was 100 years old. To myslím není tahle ta verliba, co je tady. To je myslím úplně jiná. No, tady z tý to vlastně nešlo ani sebrat. Hele, pěkný zvuk to udělal. Shit, I hope you ain't here for me. I'm just a little fish in a big pond. I want to know about a ship. The Delilah. Yeah, I heard of it. Listen, maybe we can help each other out. I work for a very rich man who's keen on seeing Rothwild's business go belly up. This whole business with the strike, our doing. We got a mole on the inside, lady pretending to run the labor crews, a real talent. She could lie straight to the high overseer's face and get away with it. We were supposed to meet up last night. I've been spying on the place all day waiting to hear word. I mean, I haven't seen or heard a peep. I was about to shove off. You're here to make a little mayhem, anyway. Maybe you could find her. If she's still alive, she'd be able to get you everything you need to know about that ship. No question. And a substantial reward besides. Her name's Abigail Ames. Díky, pane, díky. Tak dobře, takže my tady vlastně máme nějaké dva různé úkoly. Dobře, tady je nějaké, to si taky můžete pročíst, já to číst nebudu, je to na dlouho. Penízky všechno berem, tady asi nebude asi kód k trezoru. Silně pochybu, určitě ne, žádný číslo jsem tam neviděl. Něco tady rychle na kódu. Tak to ne, mně se jednou stalo, že jsem to fakt trefil, ale jako já ani nevím, kde to heslo mám pořádně jako sebrat, já už se to nějak nepamatuju, kde to bylo. Nebo že bych tu zeď předělal? A sakra, počkat, hochu, nech toho. Je tady nějaký panel, kde bych to mohl předělat. Nejspíš jen větřík, jo, já vypadám jak větřík. Jsi nějaký šprýmař, kluku. Nevím, kde to mají. Ten panel. Těžko říct. Tak. A do pytle.
Jo, to si snad děláš srandu, ne? Je to hodně dobrá věc u toho Dauda, že vlastně můžete takhle vysoce vyskočit. Ale jde to myslím i v klasickém designu, to bude takhle normálně. Já než tak nejdřív vymlátím, protože oni určitě potom jako posílají přijde jinak víc, si myslím. Kluku mě omluvte. Tak já budu dál pokračovat. Možná ještě bude jednou volat. Těžko říct, kámoš něco chtěl, ani nevím co. Já jsem ho neslyšel. Zkusíme pěkný jump kill. Doufám, že se aha, tak ne, tak se nepoved, tak jak jsem chtěl. Wow! Tak to bylo děsný tohle. To bylo sakra těsný. Tyjo, on se zrovna vždycky skrčí, pinňur jeden. Black Magic, ano, přesně tak, černá magie. Dej. Aha, počkej, tady je ten jejich stožár, to se mi nelíbí. Nikoho uspíme. To je ty dva týpky, tak jsme uspali. Aha, počkat. Ty ale počkat, jde sakra ten klíč jako. Ten tady taky někde musí být. Jo, tady je. Tak, já jim to tady pěkně dovyberu. A počkej, nějaký dopis? Jo, to bych si vlastně ještě mohl vlastně zajít pro ten amulet, nebo... Jo, myslím, že jsou to kostěný amulety. Bone charms. Ale už si to, já jsem to dřív hrál spíš v angličtině, teda teďkon jsem přešel na tu češtinu, jako proč to neskusit. Tady to vlastně bylo. A počkej, tady jsou vlastně asi hodně těch krys, myslím. Já jsem je tady vždycky takhle vymlacoval jako po jedný, no, protože jako já nechci, aby mě zase jako nějak zranili, protože jich tady fakt hodně. A on se tady vlastně taky dá jít dovnitř, ale já si asi spíš nejdřív zajdu. Ještě by tam někde měla být určitě runa, protože v celý lokacích je asi 6, myslím. To je jedno, dobře. Takže když si zapnu to, ten pohled nicoty, nebo co to je. Tamhle runa, jasně, jedna, tu vidím. A ty ostatní, tak ty jsou asi uvnitř. A, počkej, jak to, že chcípnu? Jo, surprise, flip. Oh,
Jo, a vlastně když si ještě tak... Počkej, nezapínej to, hlavně to nezapínej znova. Už nestojím o potíže. Hlavně ubírej teda jak svině teda. Já když si tak vzpomínám, tak vlastně jsem tady asi všechno nesnědl. A nebo snědl. Asi ano. No do hajzlu. A já myslel, že jsem si to tady nechal, jako jen tak, kdyby náhodou. Tady je ještě něco, nějaký sliznatky, to by něco mohlo doplnit. Jo. Jasný šefe. To mám pro ní. Možná vím, kde je vlastně. Ona byla tady, myslím. Tak jo, tady ještě nějaký věci jsou, to taky seberem. A určitě tady půjdeme otevřít tyto dvířka. Tak. Jsou venku. Tu jsem vypnul nahoře, takže. I hope you burn this place to the ground. You see a woman named Abigail Ames, she'll know what to do. She's a smart cookie. Jo, díky pane, díky. Takže máme tohleto, osvobodili jsme dělníky. Nějaký aspoň takový dobrý skutek jsme udělali. Tak, já půjdu asi sem a tady vlastně... Je, počkej, jsem to divně vypadl teda. A já zkusím teda doskočit až sem. Bruna, ten se vždy hodí. Jo, a já vím, kde je vlastně další jídlo, takže tam se taky stejme. Ještě aktivujeme tu jednu runu asi. A vitalita to je, myslím... Ne, počkej, odkud to je, když na někoho skočím, že... Jo, to je adrenalin, tak to je jasný, ale... Žízi se ti zdraví, to je sice fajn. Ale já bych docela potřeboval něco jiného, teda jako. Stínové zabití, to ne, to nechcem, to je adrenalín. No já si dám asi možná tu vitalitu. Vlastně již nula run, to je fajn. Jo, je tady to jídlo, to je fajn. Ale já přemýšlím, že bych stejně mohl jít jinudy, jakože nahoru, protože já vždycky tady chodím dveřma, to je takový... Takové neslýchané furt chodit dveřma, to je takové moc slušné. Půjdeme někudy jinudy. Čekat, a když najdu někde ten... Já to, protože já tam asi nedoskočím, si myslím hlavně. No tak jako za pokus by to asi stálo, ale... Ale to nedáme, to je fakt asi. A nebo hledat tohodle toho, že bychom vylezli po tomhle. A pak vylezli tady po těch nějakých zvláštních věcech tam někam dozadu. Ale to nepůjde stejně, to je naprd, to je velmi naprd. Oh, tak ty krásu mi tady nezabije ani armáda, já se zabiju ještě sám, no tak to je fajn, tak to mi zajímá, odkud tedy jako budeme pokračovat. Doufám, že budu pokračovat těch dělníků aspoň teda, když už jsem mi pomohl. Ne, modruny, dobré. Tak to znova aktivujeme. Vitalitu máme. A já půjdu normálně sem. Krát jsem si vlastně chtěl zajít pro nějaký to jídlo ještě. Protože tady se ty hápka hrozně hodí, protože jsou tady takový... Čín pánové, kteří mají takový hezký pily. A to si má to sranda tedy jako. Tady je ta karta, použít tady ještě tohle, co to náhodou tady kód asi nebude, víte. Ne. Jasně, respiro jsem dával. No a já bych tady dneska tenhle ten díl chtěl už uzavřít pro dnešek. Myslím si, že už je to hodně. Rockwild's got a stubborn reputation. I doubt asking nicely is going to work. We'll have to find a more persuasive means of getting what you want out of him. He's probably close to his office.
We should start there. Takže já vám děkuju a zase u dalšího dílu, takže čau.